Čus lidi, tady je Colby Alexander. Vítám vás u 5. dílu ze hry Spore. Zase jsem tu sám. A tu vlastně jenom na jeden díl Fireman. A minulý díl byl trošičku takovej delší, tak tento si pokusím dohrát už minulou fázi kompletně. A v minulém díle jsme teda porazili tohle a tohoto jsme se spřátelili. Našla se nám tady nová vesnice, která se jmenuje Levandolová vesnice. A co ke mně znepokojuje, jak to teďka uděláme, protože teďka jsem tady, cože? Jo, to jsem vyvraždil, to jsem kamarád, to jsem taky vyvraždil. No tak to v tom případě ale jo. Tak teďka dám přátelské a potom dám zase agresivní. A mělo by to vyjít, hele. Mělo by to vyjít, takže tebe zabiju a tebe se dám jako přátelé. Jo, to vyjde. Pojď tak sám, kucí. V jiném díle jsme teda, jak říkám, udělali jsme toho hodně, byl to hodně dlouhý díl. A chtěl bych teďka udělat trošičku takový kratší, jenom takový kratší videjko, kde vlastně zabiju tyto dvě. A to bude vlastně všechno z tohoto dílu. Ale zatím ještě díl nekončí, takže pojďme. No ale takový kluci šup! Jedem, nezdržujem. Tento je těžce poraněný. Ale tež jako ty to jsou hodně furt. Tak. 25 že? 10. Tak a teďka kluci byste mohli jít. Musíte sbírat jídlo. Jsou ohrožení, dal by se říct. Což jsme v pohodě. Takže sbírejte jídlo chvilku. Že to mohl udělat i za kamerou, ale v tomto dílu teda toho uděláme ne moc, ani málo, ale tak nějak průměrně. Máme 1000 životů, to je jakože dost, ostatní mají nějak kolem 600. A v dnešním díle bych teda chtěl zaplnit všechny tyto sloty. Dík. Chtěl zaplnit všechny tyto sloty a pustit se do této vesnice teda. To bych asi udělal jako první, protože já nevím, jestli si mě to ještě víc sníží do toho agresivního, nebo jak to vůbec bude. A mi celkem zima, jsem tady jenom v županu. Schůl jsem stával, jel jsem hodin ráno. Samozřejmě dneska nejdu do školy. Ale dobro. No pohníte, dávajte jídlo. Dobrý, tak to zatím vyjde. Sbírat? Ne, sbírat. Myslím teda celkem dobře, můžu si udělat 4 miminka. Ještě Anežíšek. Sontín. Zase ta hnědá vesnice je hrozně štědrá. Jsem narodil. Nork, to je nějaký Nork. Dainzel. Dainzla. Je. No, ještě na 15. Sbírejte, kluci, sbírejte jako. Karoš. Máme Karoža. Karoža. Já mu budu říkat Mrož. Černou takhle. Tak, sbírejte. Že tady to za chvilku jde.
až 12. Tak, pojď. Martin, co děláš? Co děláš? To se dělá. Já nemám slov. On mu dal předstřežku. Ať tož jako, ale to se dělá, jo. Už tady černý. Au, co tě bolí? Au! Pane bože, tak jedno tě bolí něco a po druhé zase písničky, jo. To nebyl zpěv, vole. To nebylo ani mečování. Jo. No, pojď. Vajíčko, zdechni. Vajíčko, ať jde sakra pryč. Vajíčko jedno. Vajíčko. Hodne. Tak, teď všichni. Všichni ne. Ano, všichni. Si vezmete kopí. Mám tolik kopíníků. Tak. Je ohně pochodně samozřejmě a tohle. Je Digdardo. Word of Thanks do. Tak. A teďka. Vezmeme tohle. Taky vezneš. 1, 2, 3, 4. 5. Ještě jeden třeba ty. Hele, kluci, protože buďme kamarádi. Starek jsem ho chtěl zabít. Zdechni. Tak já na ně už jdu teď, jako. Já to kašlu. Já jdu na vás, kluci. Já vás jdu zabít. Jak jich tam je? 12, to jich radši nejdu zabít. Na čory žrádlo, no. Tu je. Jak se to dá? Jo, to nejdá. Ale dobře, no. Hej, krása. Myslím, jo, to jsem mluví. Tak, to už Ano. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jo, jasně, to je. Jo, dobrý, takže ještě jeden si vezme, protože teď je vlastně náčelník. Tak, dobrý. A všichni nám mohou ne, naproti, kluci. Oni mají sekírky, jo. Dobře, vy kluci. Nejdlo, co? Teďka na ně zaútočíme, teďka. Počkejte, pravá chvíle. Zaútočit.
Do nich, kluci, do nich. Nejdem, ne, prostě vykosím úplně. No mě raní šajnu prostě, kde vykosil. Do nich, kluci, do nich. Do nich. Do nich. To je masivní. Zabijte to. Vraždíte to. Vraždíte to všechno. Vraždíte to. Parčit už. A jo. Do tohoto. Já bych chtěl do tohoto. Tady ještě jeden čmout. Tak. To bude pocit, to bude. Já jsem určitě agresivní. Určitě budu agresivní. No jasně. Takže domů. Všichni domů. Všichni mají hlad tak nějak. Jo, to se nám akorát hodí, super. Super. Je to zelenou. Zpět. Jo, kamena sekery, samozřejmě, tam je teďka úplně k ničemu, ale to nevadí. Zlom pomlčka 1157 pomlčka ruky. Kokosman. Rohovaný kokosman, určitě. Los Dinosaurus. Nic. Super. Hustý. Masky, zbroj. Pradrusňa. Taková lepka, ne? Na hlavu. Už to ne. Úplně luxusní. Kde to padlo? Jo.
Tak, teďka se pojďme jíst. Ty. A ty. Třeba máme nějaký to jídlo. Dobrý. To je náčen. Jo, to je náčen. Rychle se běž naplátovat. Vím, že on tady skoro nic nemá. Běž. Nechal si žert tu rybu. Zatím si to hodně dává. Kolik to mám? 19, 11, 12. Italia! Země. Lia. Rudá koule. Počkej. Se bys hlavně najest. Dobrý. Ne, už tak. Máme tady za těma zelenýma. Bude se najest. Tak kokos, se nejde vůbec nažrat. Je to krčíc. Ne, už nebudu. To je tak těžký ovládat všechny najednou. Ty do toho potřebuješ násu. Už to všichni berou. No, nažer se pohní. Sekerka, jo, tu bys chtěl hačetku dokonce. Tak. Má se hlad. Má štěstí. Nečekapit. Jakmile udivíme tuto vesnici. Počkej. 1, 2, 3. Jo, to je mělo fungovat. Tak napínavé. Fáze civilizace je už na okraji, na dosah ruky. Náčelník, jo.
přejeme. Ale na další fázi se podíváme až v příštím díle. Takže čau konc.